Ale. Dobrý den, pane profesore. Víte, pane profesore, už další dobu mě sužují děsivá černá sny. Říkáš zlé sny. No ovšem, ale na to mám jenom jediný lék. Víš co, Jerry? Zůstaň tady. A víš co, svlékni se. Já se zatím půjdu připravit na ten zákrok. Jak zvyknout? Je to možné? Volal jste mě, pane profesore? Severus. Pojďte dál. Musím vám něco důležitého povědět. Jde o to, že jsem na svých cestách musel spoustu obětovat. Ke zničení vitriálu mě zasáhla kladiva. Tenhle nehet nejde zničit. Kolik mi bývá času, Severusi? Možná rok. Severusi, počkejte ještě chvíli. Až přijde čas, je třeba Míšovi něco říct. Ten den, kdy se Lord Voldemort vydal do Godrikova dolu a zaregistroval se na YouTube, se kedba odvrátila. A víte, odvrátila se to na nejbližšího člověka, který v té době tam byl. A byl to právě Míša. Takže to je právě ten důvod, proč Míša natáčí takový videa. Proč Míša má takový talent na zpívání. Proč Míša má takový dobrý texty. Všechno za to může Lord Voldemort. Takže až přijde čas, je třeba Míšovi říct, že musí přestat nahrávání videí i se zpívání. Je to prostě nezbytné. Jelikož Voldemort to zjistil, že část sebe, část jeho duše je právě v něm. A když to zjistil, chce zničit naši celou školu. Je to tragédie. Takže prosím, Severusi, musíte mu to říct. Nic si něho nezbývá. Je to nezbytné. Pane profesore, víte, chtěl bych se zeptat, jestli je ta vzpomínka, tu co jsem před chvilkou viděl, jestli je pravdivá. Jestli je pravda, že Míša bude muset přestat natáčet. Ano, je to tak. Až přijde čas, chlapec bude muset přestat točit. A nebo zemřít. Ahoj Míšo. Víš, kdysi jsem byl tvůj fanta. Ale počínajem dnešního dne budeš muset tím nahráváním příšerných videí skončí. Je to pro dobro celého světa. Jsi tam zmrt vosa a závidíš moje spanoušky. Louko, to mám rád. Tuta je pro malý děcka, líko flečec, to je pecka. Louko, to mám rád. A dal jsem si ruce, prosím. Se svou ubohou tvorbou si skončil. A vada kedavola! Víš, Jerry, já a mistr Kozel
bychom ti chtěli poděkovat. Jak jsi usnadil náš problém s Míšou. A no, já bych to tak za odměnu získával nebyl vír 69 bodů. Harry Potter, počkej chvíli. Mám pro tebe totiž jednu velmi sladkou svít odměnu. Yeah.